Ahoj, srdečně vás zdravím a vítám vás tady u toho videa. A děkuji vám za vaše komentáře. Většinou jsou laskavé a příznivé a hladí mi na duši. A jsem ráda, že vás je tolik, kteří tyhle věci chápete. No a dneska bych chtěla mluvit o tom, jak se mi to jeví teď, tak jako celkově, takový celkový obraz. Nebudeme mluvit o těch breberkách a tak, o kokolorusu, ale celkově o tom obrazu. Už jsem vám v nějakém videu loni číslo 21 nebo tak nějak mluvila o kosmické UI, tedy umělé inteligenci, a o Black Goo. No a tohleto téma s tím souvisí. Takže ještě bych se vrátila k tomu interview s panem Alexandrem Laurent se to píše. Ten odkaz k videům vám dám pod tady to video, ale je to v němčině, teda jenom pro němčináře. Ještě jsem nenašla nikoho, kdo by to měl chuť překládat. Kdybyste o někom věděli, nebo tak řekněte, jsou to docela dlouhý videa, ale je to podle mě dost na zamyšlenou, nevím, jestli to všechno je takhle pravda, ale prostě dává to hodně věcí tam jako do sebe zapadá. No. Takže ten pan Alexandr říká, že tady existuje nějaká vesmírná UI, umělá inteligence, prastará, která obsazuje země z jejich obyvateli a postupně tak nějak se řídí tak, že oni začnou jít do technického směru, začnou vyrábět technologie, které pak nakonec ty lidi spojí s tou UI. Takže ona je pak jako převezme, ona je pak zdigitalizuje. No a když se podívám na ty manipulace, co já jenom přehlídnu za posledních 220-250 let, jak jsme se učili úplně jiný dějiny, než byly, a co se asi tak zhruba dělo, a taky o té velké Tartárii a hliněné potopě a pravděpodobné jaderné válce. Potom v tom 20. století to převzetí té původní medicíny Rockefellerem a Rothschildem, jak prostě začali platit výzkumy na ropu a na různé chemikálie jako léky a v podstatě úplně vymítili, jako řekli, že nedají peníze těm, kteří se budou zabývat bylinkama a podobně. A i když takoví lékaři byli, tak najednou se byly jim vypáleny laboratoře, domy a podobně, jo. Takže potom se tak nějak zapomnělo, v dnešní medicíně už bylinky vůbec nehrají žádnou roli, jako lékaři je neznají. Ono je zbytečný psát, jako zeptejte se svého lékaře, nebo obraťte se, oni nevědí přeci o bylinkách vůbec nic, to se prostě neučí. No, ale tak když se teda podívám na ty všechny manipulace, na to, jak nás vedou ve školství, na vynález jako televize a jakým způsobem tam jsme manipulovaní a furt vedení do určitých způsobů chování. Především americký filmy, že jo? Jako nějaký seriály z jiných zemí, třeba z Ruska, z Austrálie, z Jižní Ameriky, no tam poslední dobou jsou, ale nebo filmy, nebo tak, ne, my máme všechno Hollywood a tam se ty lidi chovají určitým způsobem a především je zajímavý, jak se chovají dětem, jo, jak je vždycky někde připoutají na nějakou židličku nebo tak, nebo je dávají do místnosti, která je krásná, oni mají krásný domy, všechno pikobelo, ale dítě tam má takový nějaký přístroj, protože maminka je daleko. Jako
co ty lidi jsou se zaporouchaný už jako. No. No a potom, jak se ty děti chovají k těm rodičům a ty rodiče k těm dětem a tak dále. Nebo vůbec, jak se ty lidi chovají, jo, jakože tam někdo třeba vejde do cizího domu a to je normální, jo. Tak je to nepřipadá normální, když někdo přijde do domu, tak musí u domu na dveřích bouchat na dveře nebo křičet. Jsem tady, ne, když není zvonek. A přeci nebude jako potichu chodit po domě a hledat, jestli tam někdo je, tak to je teda opravdu. No a to se ta naše mládež učí. A já nevím, my jsme se jako děti učili, že zdravíme naše sousedy a tak. A teď tady ty lidi, teda tady, kde jsem na vsi, někteří zdraví, je vidět, že to rodiče učí, ale některý, my si koukáme tamhle do oken, jako z baráku do baráku, ale jako zdravit ne. Tomu já nerozumím, prostě nerozumím, ale řekla bych, že to je vliv hlavně těch médií, nebo jestli ty lidi zapomněli svý děti vychovat, já nevím. No, ale to jsem vlastně o tom nechtěla mluvit, ale o té KI, teda o té UI, že mi všechno připadá, že jsme tady teď připravovaní na budoucí diktaturu, digitální diktaturu. Tak. A když si vzpomeneme na tu hospodářskou krizi předtím, než nastoupil Hitler, tak to byla totální hospodářská krize. Lidi ve velkých koších nosili peníze, aby si koupili chleba, protože byla totální inflace. Spali venku, neměli na nájemný, nevím, jestli byly asi byty prázdný nebo co, ale spousta lidí spalo venku, neměli co jíst, prostě opravdu těžká krize. No a pak samozřejmě, když pak přijde nějaký Hitler, řekne, hele, já vám ukážu, já vás z toho vytáhnu, jdeme na to, jo. No tak ty lidi jdou na to. A samozřejmě, že mu věřejí potom takovému člověku. A kdo ví, jestli ho pak ještě nevyměnili, že jo, jako toho Petra, velikýho, Petra velikýho. Potom jsou videa v ruštině na YouTube, tak vyměnili Petra velikýho. Protože to byl proruský národní car, který si ctil starých zvyklostí, no a pak jel na nějakou cestu do Evropy a pak se vrátil a najednou zavedl krčmy, ten předtím nebyli, jako Rusy nepili alkohol a tu licenci na ty krčmy dal Židům jenom. Potom vím, že nakázal, že muži si musí oholit fousy, přičemž ten ta ruská brada jako rozum brada tam měla jako důležitou funkci. A oni nechtěli samozřejmě, oni je pronásledovali, zavírali, stříleli za to, že si nechtěli oholit bradu. No a takové věci se dovídáme teďka, no. No a takže dnešní Rusové ukazují obrazy toho původního, potom toho druhého, jestli jsou to ten samej a tak. No vypadá to opravdu, že to není ten samej. A nebylo by to poprvé, že jo, stalo se to už často v dějinách, že byli vyměněni panovníci. No, ale já jsem teď byla u toho Hitlera, že jo. No, tak jsem jenom chtěla říct, že byla velká hospodářská krize, velký hlad a potom lidi vzali rádi diktaturu, která jim přinesla zase jídlo, střechu nad hlavou, děti do škol a podobně. Takže to je úplně naprosto pochopitelný a to vidíme teď taky. A to ještě nemáme žádný hlad, nemáme, máme střechu nad hlavou a přesto lidi jsou zoufalí a jdou se dát naštípat, že jo, aby jakože to přestane, že bude zase normální svět. Akorát, že ty jelita nemají vůbec úmyslu mít nějaký normální svět, to už se nikdy nevrátí, co bylo. A takže ta otázka, kam to půjde dál. Je pravda, někteří teda říkají, no jo, ale ty pedofilové a ty osobozování těch
ten human trafficking, jakože prodávání těch lidí a tak, že to se fakt děje. Takže ty pozitivní změny tady na zemi opravdu jsou, ano, to je pravda. Ale mně to totiž pasuje i do téhle agendy, jak nás připravit na tu digitální diktaturu, protože ta digitální diktatura má být ne satanská, ale luciferská. Lucifer, to je, ten nese světlo, ten chodí v bílém plášti, je naprosto čistý, je naprosto ekologický, naprosto digitální, protože všechno bude perfektní. Jo? No, takže je potřeba, abychom nesklouzli od čerta k ďáblu, přesně tak. A to jediné, co je, je příroda, je navrátit se prostě, možná i budeme muset, protože kdo nebude naštípanej, tak nebude moc tohle a tamto. A je možný, že budeme muset vytvořit nějaký nový naše systémy. No a když jsem si to tak představila, jako je nepředstavitelný pro mě se muset stěhovat někam, jako kde to neznám, kde neznám lidi, nebo i když jsem to už udělala párkrát v životě, ale zase. Ale na druhou stranu si říkám, no tak když to podívám se, sedím na mráčku a podívám se takhle dolů na ty lidi a vidím, co jim tam, co se jim tam děje politicky a tak a kam je to jako strká, tak pokud tam budou lidi, kteří se budou chtít od toho odpojit a zachránit, tak asi jim nezbyde, než se skutečně dá dohromady a někde se sejít a někde žít spolu a podporovat se na tu dálku. To asi nefunguje, no. Tak to jsou myšlenky, co mi teď tak běhají hlavou. Vím, že jsou docela důvěryhodní lidi, kteří říkají, jo, to už za pár, už to bude brzo za náma, jo, to přestane, bude to dobrý. A jsou takový, kteří říkají, no to nebude za náma, máme před sebou tu digitální diktaturu a uvidíme, jak to s náma zamete, s náma, co nechceme spolupracovat. A já nevím, já tam nevidím. Já jsem si loni myslela, že vím, pak se ukázalo, že to tak nebylo, tak už si moc netroufám koukat do budoucna. Ale spíš vnímám tu situaci tak, jak je teď. No a zatím ji vnímám takhle, jak vám říkám, že nás připravujou na to, abychom přijali potom tu jejich řešení. Že oni vytvoří problém úplně vědomě a úplně jako rozkládají ekonomiku, rozkládají hospodářství, firmy krachujou, věci nejsou k dostání, protože už ty firmy nevyvážejí, teda nedovážejí, nemají materiál, nedováží se to. Prostě normálně chtějí položit evropskou ekonomiku a když není ekonomika, tak si nic nekoupíte. Jako někdo ty sirky, ty zapalo, ty všechno, co používáme, to musí někdo vyrobit. A když to nebude nikdo vyrábět a nebude se to dovážet, tak co budeme potřebovat? Ostrý nože, aby jsme si to vyrobili sami, sekírky. No, nevím, nevím. Je mi jasný, že jsem vás asi moc nepotěšila. Na druhou stranu, mě to fakt blažilo minulý rok, když jsem vás mohla vždycky i potěšit v těch ještě těžkých časech. A je mi to teď trochu zatěžko, že musím říkat věci, které až tak utěšující nejsou. Na druhou stranu jsem byla vždycky zastáncem pravdy nebo aspoň toho, v jakým míře mě je přístupná. No a když tyhle věci takhle vidím a vnímám, tak je musím tak říct, jak je vidím a vnímám. No. A pak ještě věřím na zázraky. Jsou určitě vlivy i tam nahoře, i tady na zemi, který to vědí a přeci nemůžou chtít být všichni digitalizovaní. Nejsem jediná na světě, kdo tohle ví. Ty kruhy nějaký vyšší musí mít o tom ponětí a musí něco proti tomu dělat, bych řekla. Takže ještě může se to všechno opravdu nějak dostat zase do správných kolejí, doufám.
Tak vám děkuji za pozornost a zase do příště, když budete chtít. Takže ahoj.